Tak, mistr Lova, Lova Čau lidi, jak se máte? Zdraví vás 6 liter u dalšího názoru z Gauče. A na dnešní díl jsem si musel sednout, doufám, že sedím, doufám, že sedím ve prostřed. Protože tenhle ten díl je aspoň mýmu srdci velmi, velmi blízký. Hned se dostanu k tomu, proč. Dnešní díl jsem pojmenoval Stačilo by, ale když jsem tenhle ten, když jsem vlastně přemýšlel o tom, o čem budu mluvit, tak vám přečtu, co jsem si k tomu, co jsem si k tomu napsal, co jsem si kdy koupil, co jsem si myslel, že dává smysl a utratil jsem za to hodně peněz, tak dneska si přeju, abych to dřív neprodával. <laughs> a další bod je uh, zvědavost a utrácení peněz. Tak, a o tom se bude celý tenhle ten dnešní díl uh, točit. Ještě než začnu, tak bych rád poděkoval úplně každému, kdo se mi ozval na nějaký moje video. Těch lidí přibývá, děláme to hroznou radost. A i když můj zásah je samozřejmě úplně minimální o tě, tě, těch odběratelů, co tady mám, tak vy všichni, co se mnou táhnete tu káru, tak bych vám chtěl poděkovat, protože je to opravdu malá skupinka lidí, ale já jsem hrozně rád za to, že jsme se tady sešli a můžeme se o těchto těch věcech normálně povídat, bez jakýchkoliv hoven, omáček prostě. Tak jak to je. A dneska bych vám rád povídal o něčem, co vlastně za měsíc mi bude 30 let. Co jsem se dozvěděl, co v mém případě funguje a myslím si, že by to mohlo fungovat i vám. Ne, myslím si: 100% to bude fungovat i vám. Protože, aniž bych si to uvědomoval, tak můj velký učitel už byl na základce a byl ten. Já nechci vůbec jmenovat toho člověka, byť ho, byť ho mám rád, když jsem neviděl strašně dlouho, tak on používal vlastně celý svůj život jeden termín, jo. projelo nějaký auto a on řekl, stačilo by. Něco se událo nebo viděl nějaký jídlo a na všechno prostě říkal, tenhle ten slovní, tohleto slovní spojení stačilo by. Úplně na všechno. Na holky, na jídlo, na auta, vole, na bydlení, tak všechno, co viděl a vlastně připadalo mu to nějak tak jako, že plus minus, že by to šlo, tak to označil termínem stačilo by. A dneska se o tomhle s váma chci podělit, proč vlastně, když budete používat tenhle termín, tak váš život bude přesně vypadat podle toho termínu, stačilo by. Vlastně tahle ta věta mi hraje celý můj život v uších, celý můj život a nikdy jsem se jí nezbavil a díky bohu, že jsem se jí nezbavil. Dneska bych vám totiž rád povídal přesně o, já si to ještě jednou přečtu, jak jsem si to přesně napsal, jo? a je to přesně zvědavost a utrácení peněz. A co jsem si. Jo. Tenhle ten díl bude o tom, že když máte hodně silný pocit, že vás něco baví, tak úplně na začátku řeknu, prosím vás, neposlouchejte mámu, tátu, strejdu ty vole, kámoše, který vám bude říkat, když chcete s něčím začít, tak si kupte nějakou, něco levného, na čem si to vyzkoušíte, prosím vás. tím bych opravdu rád jako začal. Jo. Tohle je ta největší chyba. Ty vole, co může člověk udělat? Dát nezačít díky tomu, že si nekoupil věc, která je jako adekvátní k tomu, co chce dělat. Jo. Vy vlastně plácnu, každý má nějaký jiný finanční podmínky, ty vole okolo peněz se to motá, to si nebudeme nalhávat. kor teďka v koroně, jo? to je takových lidí prostě bez práce a na prahu finanční katastrofy, jako tady teďka prostě za poslední dobu, alespoň já si to nepamatuju, jo? já už si nepamatuju finanční krizi, pamatuju si to jenom, když rodiče mi o tom mluvili, že to je průser, ale vím, že to rozhodně nebyl takový průser, co se děje teďka. Každopádně i přesto bych rád, a možná i proto bych rád mluvil, o těch investicích, které budete dělat, je strašně důležitý, abyste si koupili přesně ten adekvátní předmět, který vám připadá vhodný. Ne, který připadá vhodný mám, která se o to nezajímá, který bude připadat vhodný strajdovi, který se o to nezajímá. Je důležitý, aby když chcete fotit, jste si koupili kvalitní přístroj. Ne nějaký levný na začátek. Jo, protože když se třeba někdo začít fotit, tak se říká, tak si to vyzkoušejte zatím třeba, já nevím, na telefonu a to. Prosím vás, pokud chce člověk zabřednout do nějakého odvětví, do kterého je přesvědčený, že by ho to bavilo, tak mi věřte, že v 90% případů, když vypálíte nějaký přístroj, byť bude drahej, tak je velká šance, že buď to vás to bude bavit, a nebo zjistíte, že vás to teďka nebaví, ale věřte mi, že v budoucnu se k tomu nejspíš stejně vrátíte. Já si teďka přeju, abych svůj mikrofon za, na zpívání, za který jsem vyhodil, se vší možnou zvukovkou a vším možnou aparaturou, třeba 20 000 korun, abych to vrátil a za sedmičku jsem to nestřelil. Nebo už nevím, za kolik jsem to prodal, to je jedno, jo. Ale byl to prostě špičkový přístroj. Já byl přesvědčený o tom, že ten přístroj chci mít kvalitní, aby vlastně ten můj zpěv z toho, co jsem vydával, byl jakoby čistý. A byl jsem, v té době jsem byl přesvědčený o tom, že to nechci zpívat na nějaký ty vole mikra, který vole z eBay, co mi pošlou z AliExpressu. To prostě nebylo možné. Já byl přesvědčený o tom, že potřebuju kvalitní přístroj. A víte co? Dneska by se mi ten kvalitní přístroj kurva hodil, i když nespívám vezmu zpátky. Před deseti lety mě napadlo, že bych uh, rád fotil, že mi přišly hezký nějaký věci, který bych, bych rád vyfotil a začal jsem fotit prostě na foťák, do kterého se dával ještě kinofilm. A každý mi, už v té době byly normálně digitální foťáky, a každý mi kurva v té době sral tu jeho myšlenku, tak začni zatím s tímhle. A víte co? Vy začnete s tímhle hovnem a vás to nebude bavit, protože nemáte přístroj, který vám dává tu radost. A je opravdu důležitý, když chcete začít fotit a opravdu tomu věříte, že vás to bude bavit. Jediné, co se může stát na světě, že přijdete o peníze. OK, to se může stát. Věřte mi, že ty peníze nějakým způsobem vyděláte potom zpátky, ale ten čas už kurva nevrátíte. A těch projebaných deset let, co jsem ten foťák neměl, věřte mi, že mě stálo desetkrát víc peněz, než to, kdybych si ho koupil. A v té době jsem prostě peníze na to samozřejmě neměl, musela by mi to koupit máma, musel bych někoho prostě přesvědčovat nebo bych to nějakým způsobem dal dohromady. Jo. Ale teďka už je to třeba plácnu. Sedm let od toho, co už jsem na ten kvalitní přístroj ty peníze měl, ale nebyl jsem ochotný to do do toho dát, protože víte přesně, co jsem si říkal. Byl jsem v kamionu za misí toho, že vydělám peníze, abych si tyhle věci mohl koupit. Plácnu. Viděl jsem tam za nějakou dobu prostě totální doby, totální, jako totálního očistce. Jsem viděl 200 tisíc. A teďka jsem stál na Prahu rozhodnutí, jestli mám dát 80 000 nebo 90 tisíc za foťák. A víte, co jsem udělal? Samozřejmě jsem to za to nedal. Radši místo toho jsem byl doma vole zaprdelený rok, s těma vole penězma jsem tam nějakým způsobem jako přežíval a klepal jsem se samozřejmě na tu dobu, že když nebudu vědět, na jaký kurz půjdu, na který jsem nakonec šel, který mě stal 80 litrů, byl to kurz krupiéra, to je jedno, ještě v té době prostě, tak jsem to nakonec vyhodil za tohle. A víte co? Já jsem přesně už do budoucna věděl, že to krupiéra nebudu chtít dělat, ale může mě to někam posunout. OK, to se stalo. A myslím si, že kdybych v té době už koupil ten foťák, a začal jsem natáčet, tak ta investice už se mi možná se mi třeba nevrátila, ale třeba bych aspoň věděl, že mě to baví nebo že mě to nebaví. A ta pointa, proč o tom mluvím? Jste, věřím tomu, že jste chytrý lidi, všichni co na to koukají. No, máte prostě, třeba já, já si myslím, že nedisponu nějakou obrovitánskou inteligencí, ale v čem naprosto exceluju, je selský rozum. V tom se myslím, že ale strčím do kapsy fakt jako většinu lidí. Jo. Selský rozum, pokud mi jedna a jedna dává dva, tak se k tomu dál nevracím. A v tomhle tom se myslím, že já naprosto exceluju. Když mi dáte vyřešit nějakou extrémně složitou úlohu, to nejspíš nevyřeším, protože uh, silný logický úlohy mi třeba dělají problém. Ale když vidím nějakou situaci, úplně běžnou, na chodníku, tu si vydedukuju prostě rychlostí blesku a v tom jsem jako velmi těžce porazitelný. Takže pokud dneska vidím, že mě něco opravdu baví nebo opravdu zajímá, tak vezmu, samozřejmě pokud to nebude, pokud to nebude na takový průser, že kdyby že to zahodíte tolik než, že z vás potom bude bezdomovec, že nebudete mít na nájem, ten nesmysl. Ale prosím vás, pokud víte, že by vás něco bavilo, a máte nějaký, zajímáte se o to, koukáte se na různé recenze, koukáte se třeba plácnu, jo? Třeba i s tím stříháním nebo s čímkoliv. A teďka stojíte na Prahu dilemata, že by vás to nejspíš bavilo, ale začnete na nějakým levným strojku. Ten přístroj, pokud koupíte nekvalitní přístroj, on vám tu práci tak znechutí, že ta vaše představa, že vás to bude bavit, tuto úplně zabije. Jo? Takže vy, když vezmete prostě nějaký volé etastrojek a zapnete to a bude vám tak vám to bude prostě drnčet. Teďka uvidíte, že prostě to ty vlasy skřípe, tak si řeknete, ty vole víš co, na tu profesi to jsem se asi spletl. Nekurva to se nesplet. Ty jsi to měl v hlavě velmi dobře spočítan, ale koupil si sračku, která tě zabrzdila. A proto bych vám rád předal tuhle tu věc, kterou jsem jako já párkrát udělal v životě a byla to chyba. A chápu, jako já nejsem nějaký uh, Nějaký člověk, který by byl miliardář, disponoval uh, velkým nějakým finančním mění. A proto se musím smířit s tím, že dokud nevydělám balík, a třeba ho nevydělám nikdy, tak budu, do té doby budu za kokota. Můj, nebo respektive vš, názor všech lidí, pokud něčeho nedosáhli, a můžou si být na 100% přesvědčen, že mají pravdu, prostě uh, nic neznamená. Dokud nevyděláte prachy, nebo nedosáhnete vysokého společenského postavení, tak váš názor má hodnotu hovna. Nikdo vám nebude věřit, i když vy samozřejmě můžete vědět, že to, co říkáte, je prostě. Je, to tak prostě je. Tak uh, prostě nejste na seznamu Forbesu nebo. Uh, Nedostáhli jste nějakého vyššího finančního obnosu nebo obratu, tak vás prostě nikdo nebude poslouchat. A myslím si na jednu stranu, že to je správně, protože dneska dostal každý imbecil právo mluvit, a může to být i včetně mě, to je úplně do toho můžu krásně spadat. jo. A potom právě vlastně nikdo neví, jakoby co je pravda. jo. Potom funguje totiž spousta takových vochcánků, který vám budou chtít prodat nějakou sračku, a díky tomu, že umí dobře používat. Vy jste vys ten idiot třeba, co prodává teďka ty kryptoměny, já nechci se k tomu vůbec vyjadřovat, jo, ale to je, to je jedno, úplně to přeskočíme. Každopádně to poselství toho dnešního videa by bylo opravdu takový, že jestli víte, že vás něco baví, něco vás zaujalo, prosím vás, jediné, co můžete ztratit, jsou peníze. Já vím, že v dnešní době, a ono se už říká, už od Egypta, já... Já fungu tak, že každý večer spaním si pouštím dokument a garantuju vám, že už od Egypta se říká v dnešní době. Jo, to je prostě hele. Situace je prostě taková, že v každý době si člověk musí nějakým způsobem poradit. Teďka je to o to horší, ale věřte mi, že pokud to dokážete teďka, tak vás kurva nic nezastaví a pojedete jako dráha. Proto vás normálně nabádám k tomu, že pokud vám to nespůsobí jakýkoliv existenční problém, to je pak samozřejmě nesmysl, ale radši si počkejte a našetřete si na přístroj, o kterém jste si, o kterém jste prostě bezmezně přesvědčený, že vy ho ani nemusíte využít, všechny ty čudlíčky, co tam budou ze začátku, ale kupte na první dobrou věc, která je kvalitní, která vám o který si myslíte, že ji využijete a ve finále vy ji nemusíte využít, ale je to stokrát lepší, když zainvestujete do věci, kterou vezmete a třeba ji nevyužijete, ale koupili jste si tu nejlepší, než abyste si ty vole pak na smrtelný posteli říkal, kdybych já v té době s tím začal, věřte mi tohodle, nechcete, nechcete tohodle docílit. Já tohle to udělal už několikrát a vždycky jsem si říkal, ty vole, já kdybych začal stříhat v tom salonu třeba o pět let dřív, tyba, kdybych kde bych asi dneska byl, a to je přesně ta věta, kterou si nechcete položit, a ta stojí za všechny prachy, který máte, tak to stojí i za toto v tom udusit, jenom za to, abyste si tohleto neřekli. Protože co si budeme nalhávat? Všichni chodíme do nějaký práce. A pokud si vyberete práci, která je na hovno, ona má svůj smysl. Ona má svůj smysl, abyste tam ušetřili peníze, na věc, o který jste přesvědčen, že vám bude sloužit, jenom aby, přesně jak říká Hector, za peníze se dá koupit šance. A to je přesně to, jak dneska vnímám peníze. Peníze vnímám tak, že za peníze se dá koupit šance. A je strašně důležitý ty peníze vzít a nerozmrdat je po dovolených, po hadrech a po píčovinách. Je strašně důležitý o tom, když už je rozmrhat, tak je rozmrhat za ty šance, které vám můžou vytvořit lepší život, jo, nebo prostě vy se můžete, vy můžete být v něčem plácnu, jo, kdyby, vole, kdybyste Mozartovi nedali piano, tak mu vole nikdo nevěděl. A tohle je to stejný, jakoby. já vím, že za ní rozhodli jako rodiče, což je kapitola sama o sobě, ale garantuju vám, že dneska je doba tygrů, který vzešli z chudoby, z holí prdele, který prošli všema sračkama prostě, který mohli, a z toho vzešle a udělalo to. A třeba něco podobného se snažím já, byť já jsem vždycky věděl, že kdybych to celý rozstřelil, tak se můžu u mámy vyspat a najíst. Jo. Tak je, a tam je hrozně důležitý zase přemýšlet nad tím letím. To je právě v tom mají problém lidi, který prostě, za který rodiče nevyřešili ani to, aby se k ním mohli jít vyspat, kdyby se všechno skurvilo. Jo. V tom je hrozný problém, ale má to jednu obrovskou výhodu. Pokud tohle to přečkáte, ty vole vás nic v životě nezastaví, o tom jsem přesvědčený. I když vím, že vám to tady říká nějaký šestliter, co prostě nemá miliony na kontě, ani za sebou nemá vole stoletou kariéru někde, ani nemá olympijskou medaili, nic podobného, to jsem, jsem si vědomý toho, že můj názor se řadí těm dalším ostatním, který v životě nic nedosáhli, ale tohle to vám říkám z vlastní zkušenosti, co vás může prostě připravit o 5 let, 10 let, 15 let, 20 let. Vy si koupíte totiž nějaký přístroj nebo nějakou věc nebo nějaký kurz, který je levnější, byť jste o tom přesvědčen, že to bude mnohem horší, tak to koupíte a to je přesně to, co vás zabije. Proto tím videem bych opravdu rád prezentoval poselství, pokud jste přesvědčen, že vás něco zajímá, nebo ani o tom nemusíte být přesvědčen, ale zajímá vás to, kupte si kvalitní přístroj, protože to, co z toho můžete dostat, je někde tady. Jedin, co se může stát, je, že přijdete o prachy. A co víc máte? Stejně máte jako jeden život, jo? Takže buď toto zkusíte, hecnete to a vytvoříte, dokážete vytvořit šance za ty vaše prachy, že se můžete mít líp, můžete se v něčem zdokonalit, můžete mít vole, lepší práci, Nikdo neví, co v tom můžete dosáhnout. Jo? Jestli je vám vole, já nevím, 30 let, koupíte si teďka kameru, hele, klidně za dalších 10 let můžete točit ty vole celovečeráky. Nikdo neví, co tím potenciálem můžete vytvořit, proto je strašně důležitý. Protože vy, vy když koupíte levnou věc, co se stane, jo? plácnu, koupím levný foťák třeba. OK, koupím levný foťák, a za půl roku nebo za rok zjistím, že je to úplně k hovnu. Že ta věc mi prostě neposkytuje kvalitu, po který já toužím. A víte co? Pak se totiž stane, že ten foták budete chtít prodat a pak ho prodáte znova a koupíte novej, novej, o něco dražší a prodáte to znova, místo toho, abyste si koupili jednu bombu, která vám bude sloužit na pět let a bude prostě, budete s ní chtít vytvářet, tak vykoupíte nějakých prostě pět hoven, kterých vám prostě, kterých se stejně zbavíte a nebudete s tou kvalitou spokojený. Pak jsou samozřejmě i ty lidí, který je takové, že prostě si koupí, uh, si koupí jenom něco nebo začne s něčím, to jsou vyložené jako nadšenci, který zase rádi vyprávějí ten příběh. Jo. Mě zajímá i to, aby to mělo prostě nějakou, nějakou kvalitu. Byť se na to podívá třeba pár lidí, tak chce, aby to splňovalo tu kvalitu, protože chci, Vědět, že kdybych se chtěl posunout na nějakou lepší úroveň, tak mě nebrzdí ten přístroj. A to je vlastně to, co bych vám dneska rád předal přesně v tomto dílu s názvem Stačilo by. Doufám, že jsem se u toho moc neunášel. Mně se to děje docela často, protože když začnu mluvit o věcech, které mi přijdou důležitý, tak různě zvyšuju hlas a jsem u toho strašně dramaticky, ale já to tak opravdu cítím. Jo? A to se prostě ve mně se tohle ten pocit prostě nedá přebít. Já si radši pobydu delší dobu ve sračce, nějaký ve v kamionu s zapařenou prdelí, ale koupím si tu bombu. Koupím si tu bombu, jenom abych vytvořil tu šanci a nechodil v životě a neříkal stačilo by. Tímhle bych rád ukončil to video. Moc vám děkuji za to, že jste se koukali a moc děkuji všem, kterými píšete vlastně i vaše názory jak na, na YouTube nebo na Instagram. Mějte se krásně a prosím vás, nepoužívejte slovní spojení, stačilo by. Díky moc ještě jednou, mějte se krásně, kdo budete chtít, můžete mít napít, na, napísat ty vole, už, jak už mluvím dlouho, tak se pletou slova. Kdo budete chtít, můžete mi napsat na Instagram six.litre, hodím vám to sem do popisku. Díky moc, že jste se koukali ještě jednou a hlavně, ať nestačí ty vole. Díky moc, mějte se, ahoj.